Vítejte u nového videa. Dneska tady máme po hodně dlouhý době, abych možná reálně řekl i po roce, nějakou další otvíračku nějaký karetní hry. Tentokrát se ale nepodíváme na Pokémony, jako to bylo tehdy, ale podíváme se na Lorcanu, což je nová sběratelská karetní hra od Disneyho, kde můžete sbírat všemožný různý charaktery z Disneyho univerza. Pro ty z vás, pokud o této karetní hře slyšíte opravdu reálně poprvé, tak já se vám vůbec nedivím. Já jsem o této karetní hře se dozvěděl před půl rokem, možná před 3/4 rokem. Nevím, kdy to přesně bylo. Nicméně ta karetní hra vyšla na nějakých určitých trhách v srpnu minulý rok. A pro český trh to vyšlo teprve teďko tenhle rok někdy v únoru. Nicméně jako první set byl The First Chapter, což je momentálně tenhle ten booster box, který mám kompletně tady připravený a já už mám jaksi celý kompletně otevřený, protože jsem ho kupoval na Gamescomu minulý rok. Musím říct, že se mi tam povedlo otevřít opravdu jako docela dost pěkných kousků, jako například třeba i tahle ta Aurora, která má opravdu extrémně obří hodnotu. Třeba například teď momentálně koukám na Card Marketu a momentálně tahle ta jedna kartička se může kupovat od nějakých 123 euro. Jako fakt reálně po těch kartičkách je docela velká scháňka. Nicméně, abyste věděli, jak se tady u tohle určují nějaký ty hodnoty, tak samozřejmě teda tohleto je momentálně teda enchantovaná kartička, která má vlastně takovej zajímavý přeliv přes sebe, který je takovej hrozně duhovej. A to jsou samozřejmě ty nejhodnotnější karty. Pak tady máte legendární kolekci, což jsou momentálně teda ty druhý nejhodnotnější karty vždycky v tom celém setu. Momentálně já tady mám teďko Maleficent, což je docela taky dost hodnotná karta. Já v té době, kdy se to otvíral, tak to bylo asi nějakých 60 euro, což bylo šílený. Pak tady mám Brave Little Warriora Mickey Mouse, což je teda taky legendární karta. A pak tady mám Hadese, kámo. Hadese jsem extrémně chtěl, je to taky legendární karta a vypadá prostě naprosto skvěle. No a co tady mám ještě jako poslední tři karty, tak to jsou tři speciální karty, jsou to teda mušketýrové Goofyové a jsou to speciální karty, které se daly sehnat jenom na tom Gamescomu z roku 2023. Já vím, že já jsem tehdy tam teda nazbíral, co to nejvíc šlo a mám teda poslední tři kartičky, jednu bych si určitě chtěl nechat, dvě bych potom chtěl někdy třeba samozřejmě střelit, ale to na to teďko tím to řešit nebudu. Protože vím, že v té době se ty Goofyové extrémně přeprodávaly, měly extrémně velké hodnotu, teďko v tuto chvíli teda nevím, jakou mají hodnotu, ale jako věřím tomu, že do budoucna hodnotný budou, protože samozřejmě už se nedají nijak jako sehnat, že jo. Nicméně, co já nejvíc teda docela dost na prd, tak prej ten First Chapter Booster Box se už nedá momentálně teďko sehnat, už je všude momentálně vyprodaný, samozřejmě teda boostery se ještě sehnat dají, ale za docela dost vysokou cenu, ale na tohleto se dneska koukat nebudem. Já jsem celkem zvědavej, jaký bude tenhle ten boxík. V podstatě ten boxík je v podstatě něco jako ETBčko u Pokémonu. Jmenuje se to akorát Illumineer's Trove, doufám, že to vyslovuju správně. A je to fakt reálně v podstatě jak ETBčko prostě u těch Pokémonů. Je to prostě reálně boxík, ve kterých máte 8 boostrů a máte tam nějaký další věci právě proto, abyste mohli právě tu danou hru hrát. Já jsem tady ještě potom dokoupil nějaký 4 boostry, aby jsme samozřejmě měli víc těch boostrů, aby jsme se na to mohli podívat trošičku víc. A já jsem na to mega natěšený, takže pojďme se lidi do toho vrhnout. Já už to tady teda jdu samozřejmě otvírat a mrknem na celý ten boxík. Možná jsem to měl říct ale na začátku videa, ale pokud byste chtěli do budoucna nějaký další otvírání z Lorcany, tak určitě mi to napište do komentářů, nebo mi napište, jestli jste už Lorcanu třeba někdy v životě otvírali, protože musím se přiznat, ty karty jsou fakt jako naprosto nádherný, možná se mi daleko víc líběj než u samotných Pokémonů. A samozřejmě můžete hodit like na toto video, anebo mi hodit follow na můj Instagram, budu za to strašně moc rád. Nicméně, když to otevřem, tak teda koukám, že se vám tady ale docela pěkná krabička. Máte reálně takovouhle krabičku, kde máte samozřejmě logo Into the Inklands, což je mega pěkný. Normálně to reálně takhle otevřete. Tyka se, to je fakt ale pěkná krabička, to je fakt, jako tady se s tím někdo dal opravdu práci. No a samozřejmě vevnitř vám na vás čekají nějaký samozřejmě tady kostičky, který mám se samozřejmě to hraje, ta hra. Já jsem to zatím doposavat nehrál, takže nemám v tom žádnou zkušenost. Máme tady teda samozřejmě 8 těch boostrů, na který se určitě potom teda podíváme. Každý z nich teda vypadá úplně kompletně jinak, koukám, ale já tam teda nejvíc mám Mickey Mouse, což je zajímavý. Ty boostry, co jsou právě tady z toho boxíku, tak dáme samozřejmě sem vedle, potom ty ostatní, co tady mám, ty si otevřeme potom. Co tady potom teda ale máme, tak je teda nějaká takováhle věcička, díky který si můžete spinovat, jak kdyby
já nevím, nějakou věc, no prostě vypadá to velmi zajímavě, musím říct, že velmi zajímavě a dobře zpracovaný ty krásotové. A pak tady máte samozřejmě ještě evidentně asi nějaký, ne, to nejsou obaly, já jsem si myslel, že to budou obaly, ale nejsou. Jsou to reálně dividery, které teda jsou opravdu hodně pěkný. Tak já jsem musím říct, že fakt jako je to daleko líp zpracovaný, než kompletně celý ty ETBčka od Pokémonu, fakt mi to tak reálně přijde. Tohle to ale teďko já řešit tady nebudu, tohle samozřejmě dáme teďko momentálně teda stranou a jdeme se konečně podívat na ty boostry. Já už jsem si teďko tady teda krásně připravil setup, mám to tady krásně teda připravený i zároveň teda nasměrovaný přímo na ten booster. No a pojďme se na to vrhnout lidi, já jsem na to mega natěšený, protože po extrémně dlouhý době tady mám konečně Lorcanu před sebou, takže uvidíme, co nám padne. Máte tady hned na začátek nějakou danou určitou věc, ale jo, dobrý, já jsem si nebyl jistý, kamo. Já vím, že si pamatuju, že vy jste to tehdy měli otevřít a měli jste to vždycky takhle právě otočit. Hned na začátek, co tady teda máte, tak jsou teda samozřejmě nějaký informace o nějakých těch nových územích, nějakých nových věcech a samozřejmě nějaký nový teda typy těch karet. To samozřejmě teďko budeme dávat všechno stranou, protože tady budeme mít extrémně hodněkrát, no ale pojďme se na to už konečně vrhnout. V tomhletom setu Into the Inklands se nově nacházejí právě i teda prostředí, což je teda momentálně teda jakoby, tady mám strýčka skrblíka nějaký teda jeho zámek, takže very nice. Mám tady Razoula, to je teda podle mě z Aladina týpek. Jim Hawkins, reálně fakt vůbec totálně nevím, kdo to je ty kráso, vůbec ho neznám, možná, hej, možná mi to něco říká, já už vím, to je z Planeta pokladů, ty kráso, hej, já budu reálně hrozně moc tady vzpomínat na všechny tyhle ty Disneyovky, jo, takže pokud vás to bude štvát, tak sorry. Máme tady Jetsama, máme tady kouzelný koberec, by the way, jenom abych tím zmínil, tak tohoto momentálně všechny tyhle ty karty, tak to jsou všechno common karty, můžete si to všimnout právě podle toho, co máte vždycky tady dole vyznačený za nějaký prostě, za nějaký logo, tak tohoto jsou common karty, až tam bude nějaká speciálnější karta, tak já vás hned tady na to upozorním, nebojte se. A pozor, tady tohleto už je jakoby lepší karta, nevím jestli to je přímo rare, ale nevím, je to možná uncommon bych reálně řekl, mám takový dojem, já už si teďko moc jako ty druhý takhle nepamatuju, nicméně to je Wendy, ok. Máme tady Friar Taka, ok, já tady mám strýčka skrblíka, let's go, jako na jednu stranu je to furt jako nenormální, nebo nějaká, že jo, common, uncommon karta, ale jsem za to rád. Tady máme Starlight Wild, což už je teda, koukám, teda uncommon nebo rare, já teďko si to moc nepamatuju, budu se na to ještě muset podívat, ale máte tady opravdu strašně moc druhů právě těch karet. Nicméně jdeme dál. Oh, kámo, let's go! Hned v prvním balíčku tady mám legendárku, děláš si ze mě srandu, tak to ne, kámo. Kida a poslední karta je common Minnie Mouse, která je takováhle jakoby holo kartička, very nice, velmi, velmi dobře vypadá. Ale kámo, legendární karta, která, tohle podle mě, jo, to je z Atlantidy, Protector of Atlantis. To si pamatuju moc dobře. Můj nejoblíbenější film dětství je Hercules a zároveň potom první díl z Atlantidy. Kámo, úplně extrémně jsem to miloval. Let's go. Legendární karta, pak se určitě podívám, jakou má hodnotu. Nebojte se, ty karty potom samozřejmě budu slívovat, ale budu si je dávat zatím momentálně teďko stranou, abych na ně nezapomněl. Máme tady druhý balíček, ten už vezmeme trošičku rychlejc, protože samozřejmě nechci tady tohohle od openingu tady zůstat hodinu, takže jdem se o to nějak vrhnout. Kámo, Gizmosuit, vůbec totálně nevím, co to je, ale vypadá to velmi dobře. Webby Waterquack, let's go. Milo Tech, kámo, to je taky z Atlantidy, to si jaký pamatuju. Magic Broom, Mr. Snobs, pozor, máme tady Uršulu, let's go. Uršulu bych reálně možná chtěl i v té Rainbow verzi, enchantovaný verzi, protože ta vypadá velmi pěkně. Mama Oli, Odí, dobře, vůbec neznám. Wendy, tu už jsme měli. Kámo, mám tady Stitche, Cover Agenta, tuhletu kartu by the way můžete získat i v takový jako giant kartě, když si koupíte takový speciální jeden set, takže vypadá to taky velmi dobře. Nicméně jdem dál, ok, Sorcerer's Head, je to teda zase znova teda uncommon, pozor co tam, ok, počkej, co to, ok, tak nic. Devil Manor, ok, je to takovýhle zase teda takovýhle prostředí, nebo takovýhle placement, takže very, very nice a je to teda samozřejmě holoverze. Třetí balíček a hned na začátek tady máme lidi Pluta, let's go, Pluta jsem ještě doposavat taky neměl. Pak tady mám Kidu, Royal Warrior, to je taky teda koukám z té Atlantidy. Kakamura, vůbec totálně nevím, co to je. Sirhis, počkej, to teď nevím z čeho je, ale to je jedno. Iago,
Heal with what has been hurt, což je kámo, nevím, dobře, to je evidentně asi jenom nějaká action karta. Rise of the Titans, very nice, konečně další kartička z Herkulese, já prostě chci sebrat kompletně celý set z Herkulese, kámo, já to prostě miluju. Pak tady je Dive Bomb, to je akce, jasně, Dewey, nice. Pyros, kámo, let's go, další karta prostě z Herkula, nice, a je to teda, koukám, uncommon, nebo hej, já se fakt ráno teďko budu muset pát na ty typy karty, protože mi to fakt teďko štve, jak to má plácám, protože pátý přes devátý. Dobře, pojďme dál, máme tady Moanu, let's go, a poslední je Maid Marian, což je teda, koukám, teda úplně ta nejhorší karta, což je škoda. Ok, momentálně jsem se ti teda připomněl, jaký jsou přesně ty typy těch karet. A zatím jediný, co jsme teda získali, tak jsou teda samozřejmě teda legendární karta. Tu jsme měli hlavně common, uncommon a rare. Nic jiného jsme zatím momentálně nezískali, ani žádnou super rare kartu, což je hrozná škoda. To bych vám byla taky chtěl ukázat. Nicméně tady máme dalšího Pluta, Baboom, Jim Hawkins, jasně. Ten je vlastně, já jsem se vzpomněl, ten je vlastně z filmu Planeta pokladů. Nevím, jestli jste to někdy lidi viděli. Já mám dojem, že jsem to viděl jako malej, ale chtěl jsem se na to podívat, když tak teďky někdy do budoucny. Kámo, Hydros, nice, další titán z Hades, no, Hadese, z Herkula. Nicméně tady Tinkerbell, jasně, Baloo. A pozor, máme tady teda, koukám, novej placement. A pak tady teda koukám Captain Amelia. Dobře, to je celkem škoda. Ale tohle je rare karta, by the way, tohle to znamená, že to je rare karta. Což je velmi zajímavý, Queen's Castle, docela hezký prostředí, takže very nice. Zatím bohužel dneska padla opravdu jenom jedna kartička, což na jednu stranu je celkem taky celkem fajn. Já jsem vůbec jako rád za to, že jako vůbec hned jako v prvním peku padla první, nebo hned v prvním peku padla legendární karta, takhle jsem to chtěl říct, to je prostě naprosto neskutečný. Nicméně tady potom máme teda Pua, vůbec to tady nevím z čeho to je, Helga Sinclair, to je zase z Atlantidy, let's go, nice. Máme tady Airfall Firebird, kamu, vůbec totálně nevím, co to je. Quick Patch, Mama OD, jasně, Queen of Hearts, How Far I'll Go. Robin Hood, kámo, let's go, ale to je ten lišák, Robin Hood, ok. Rare karta, kámo, let's go, máme tady, kámo, Genieho, máme tady tohohle krásného ducha. Kámo, já jsem demene, jsem se teď normálně nemohl vzpomenout, jak se v češtině řekne Genie, kámo, reálně je to džin z hlavy, bože můj. A je to, kámo, super rare karta, moje první momentálně z tohohle celého balíčku a poslední Voyage, ok. Škoda, dobře, ale super rare kartičku si rozhodně potom zaslívuju. Pojďme pokračovat samozřejmě dál, jsem docela zvědavej, co tam tentokrát najdem. A jdem se do toho rovnou vrhnout. Captain Amelia, Chief Tui, ok, to vůbec totálně neznám tyhle ty týpky. Milo Teč, to je zase nová varianta na Mila, pokud jsem to teda dobře pochopil. Mám tady královnu, let's go. Oh, pozor, nová lokace, Neverland. Dobře, země ne země. Thaddeus E. Clank, vůbec nevím kam, z čeho, z jakého filmu vůbec je. I've Got a Dream, to je zase akce. Mám tady potom teda strýčka Skrblíka. Rareová karta, Friend Like Me, to je z toho songu, pokud to neznáte. Rareová kartička, Rafiki, vůbec totálně neznám a... Je tam zase kámo, come on, Boss Orders, akorát je to teda samozřejmě... holoverze. Pojďme pokračovat dalším boostrem, je tady Maid Marian, Razoul, Webby Wonderquack, kámo, to jsou občas takový jako fakt hrozně jako divný jména. Mám tady zase Neverland, potom tady mám konečně další place, The Bowie, neumím to kámo ani vyslovit, hrůza, Scroop, vůbec totálně kámo neznám tohle ten charakter, Flinthead Glomgold, co to je? Heart of Tefiti, již neumím kámo vůbec vyslovovat, to je hrůza. Oh, kámo, super rare kartička, Tinkerbell, let's go, super, a pak tady nakonec je Dalmatian Puppy, ale to je docela hezká karta, ježišmarja, jako v té holoverzi vypadá velmi pěkně. Takže skvělý, máme teda aspoň další super rare kartičku, nicméně teď tady mám poslední booster právě z tohohle boxíku. Já furt ráně chci říct, že to je prostě z toho ETBčka, přičemž to ETBčko vůbec není. Uvidíme, co teda bude na konci za nějakou kartičku tady z tohohle, nebo co bude vlastně v tom finálovém boostru. Doufám, že by tam mohlo být něco speciálnějšího, ale to se samozřejmě uvidí. Nicméně, mám tady peče, dobře, takovýhle Dalmatína. Oh, Kursko's Palace,
jo, to je, já vím co, to je král, není král jako král, nebo jak se to jmenuje. Pozor, tady mám další kartičku, podle mě, ne, to není z toho, z Herkulese, to fakt není. Pak je tady Nani, Mufasa, let's go, rare karta, velmi pěkná kartička. Petr Pan, ten je taky rarovej, takže super. A poslední, Iago, kurňa, to je fakt škoda. Nicméně nemusíme zoufat, mám tady teda kámo ještě 4 další boostry, já jsem strašně moc natěšený, jestli tam ještě třeba náhodou nepadne nějaká další speciální karta, to se samozřejmě uvidí, ale uvidíme, no jako... Spíš si myslím, že už nic jako nepadne, protože to je, jak to říct, vyndaný už jako z nějakého toho booster boxu a já mám prostě spíš takové jako nutkání říct, že jako většinou, když to takhle kupujete prostě solo z těch booster boxů, tak prostě už tam nebude nic speciálního. Obškej, Bestow a Gift, to je teda nová kartička zase akce, Kid Cloud Kicker, dobře, Kida zase znova, Della Duck, ježmarja. Devil Manor, to už máme. Tohle to je Kida a mně se hrozně líbí, jak tady máte, tady má nějaký speciální ten text. Mělo by to být teoreticky jakoby z té atlantštiny z toho filmu, což je hrozně hezký. Robin's Bow, jasně, Captain Hook Rapier. Pak je tady Magica Dispel, to jsme teda tak ještě furt neměli. Pluto, rarová kartička. Let's go, kámo, legendární karta Maleficent. Let's go. Moje druhá karta, která je legendární, co se týče Maleficentu. Very nice. A nakonec tam je teda weby Wonderquack, ale kámo, legendárka, nádhera. Já jsem spokojený, že už máme tady dneska dvě legendárky. A hlavně, že každá z těch legendárek je jiná, to je taky to nejdůležitější. Nicméně, pojďme pokračovat dál. Máme tady takovýhle ještě zajímavý karty, které jsme možná i třeba jako ještě doposavať neviděli, ale zatím teda koukám Wildcat, to jsme ještě doposavať taky neměli, super. Simba, to jsem taky ještě neměl. OK, Magic Broom, to jsme taky dneska ještě neviděli. Tinkerbell, kámo, mám tady další super rare kartičku, let's go. Kámo, to si dělá srandu, další super rare karta, Alice, super a Dalmatian Puppy. Zase. Ale dobrý, týká se jenom z jednoho balíčku, jsem získal teda dvě super rare kartičky. To si určitě tady vedle nechám. Poslední dva boostry, tak uvidíme schválně, co tam tentokrát teda najdem. Kamo Repair, další akce, kterou jsem doposavat ještě taky neměl. Se mi bude hodit krásně do té kolekce, že jo? Hele, Mickey Mouse, kámo, Stalwart Explorer, Billy Bones, je taky další karta, kterou jsem ještě doposavat taky neměl. Hele, to je super, že takhle dostáváme furt jako nějaký věci, které jsme ještě doposavat neměli, třeba tohle, kámo, very nice. Flinthead Gloomlock, to už jsme získali, jasně Maui, kam takováhle nějaká verze, jakže jak orel. A pozor, rare, the boss is on a roll a super rare, Ariel, wow, kámo, nice. Very, very nice. OK, a poslední je Milotic zase. Ale dobrý, hele, já jsem za Ariel velmi spokojený. Dobře, pojďme se podívat na poslední booster. Prosím lidi, držte palce, ať tam je něco speciálního. Jdem se na to vrhnout. Magica Dispel, Distract, jasně. O, počkej, to je Nottingham, to je nový místo, takže jako docela jako fajn, nice, aspoň něco. Voyage, jasně. Pak je tady Flotsam, Orville, OK. Mr. Smee, kámo, toho jsem ještě taky neměl. Jafara, toho taky nemám, nice. Pak je tady Samerian Talisman, co tam bude, ok, rare, Rafiki, co tam bude dál, oh, super rare, kámo. Little John, let's go, a poslední karta, rare. Morph Space Goo, ale je to, kámo, aspoň holo edice, nebo holo verze. Škoda, že nám nepadla dneska nějaká speciálnější karta, ale rozhodně jsem spokojený jen za to, že máme dneska dvě legendárky. Teď jsem se momentálně koukal na hodnoty těch daných nějakých určitých karet, těch legendárek a Maleficent stojí nějakých 4 Eček, což není zase nic hroznýho a Kida se prodává nějak cca od 7,5 eura, což je docela taky celkem fajn cena. Musím říct, že jsem celkem spokojený. Rozhodně si karty zaslívuju, lidi, vy mi napište do komentářů, co si myslíte o Lorkaně, jestli jste už o ní teda někde slyšeli nebo ne, nebo jestli jste o ní slyšeli teprve teďko z tohohle videjka. A já se na vás budu těšit když tak někdy příště, třeba u nějakého dalšího nového openingu, protože bych si chtěl celkem otevřít ještě ten novej booster box, který v podstatě přišel po tom first chapteru, což bylo něco z Floodlands, nevím teďko jak se přesně jmenuje celý ten set, ale určitě bych si ho chtěl otevřít. Tak se zatím mějte, uvidíme se někdy příště u nějakého dalšího videjka, zatím čus.